Já ti dám teďka na rozhovor, jestli chceš. Takhle, já musím být nestranný novinář. Jasně. Vedle mě stojí Mojmír Velký, majitel pivovaru u Koníčka, říkám to správně. Jak vy to vlastně máte rozdělené s bratrem? Takže já vlastně mám na starosti výrobu piva a bratr vlastně s mamkou, ten se stará vlastně o provoz kuchyně a restaurace. A vlastně i penzionu. Tak. Já bych se vrátil před těch 5-6 let, jak jste vlastně začínali. To by nechutnala Radegast nebo Ostravar? Proč jsi začal vařit prostě jiné pivo, svoje pivo? No, tak protože to byla taková trošku výzva a hlavně člověk chtěl nějakou změnu v životě. To znamená, chtěl si vyzkoušet tvořit vlastní receptury, vlastní pivo, takže práce tady je určitě zajímavější a má větší perspektivu. Já jsem byl nedávno někde v Šumperku nebo tam někde, nebo ve Vimperku, nevím kde. A tam byl taky jeden Sládek, taky vlastně pivovar, kvaslicové pivo. Ale to byl chemik, on vystudoval ČVUT. Když jsi se k tomu vlastně dostal jak? Ty začátky byly asi trošku složité. No já mám taky konkrétně školu pivovarnickou, akorát, že nemám vysokou, ale mám střední školu v Havířově. Dělal jsem ji tam jakoby 0. ročník, takže jsem měl trošku štěstí, že jsem vlastně tuto školu udělal. To znamená, že kdybych to štěstí neměl, tak asi tady dneska spolu nestojíme, ale tak už to v životě chodí, že je to i trošku někdy o štěstí nebo o náhodě. Takže nějaké ty chemické základy tam prostě. Ano, já jsem se vlastně učil v Havířově na škole a ta škola byla konkrétně určená pro pivovar Nošovice a Ostravar. To znamená, že já jsem v Nošovici potom pracoval 5 let ve výrobě piva konkrétně. A jak by si popsal tu výrobu piva v tom velkém pivovaru? Tak to popsat asi... Proč jsi odešel vlastně? Proč jsem odešel? to je otázka. Odešel jsem z toho důvodu, že prostě naši rodiče měli restauraci a myšlenka byla taková, že na západě a nebo v Čechách už tyhle pivovarky fungovaly, takže by to mohlo fungovat i u nás. A prostě myšlenka byla správná, protože opravdu lidé chtěli prostě nějakou změnu. Neříkám, že je zrovna místní, ale určitě ti přespolníci to uvítali a dneska k nám na pivo jezdí spoustu lidí, nejen z Ostravy, nebo z Frýdku, nebo z Karvína, nebo z Havířova, ale jsou to Brňáci, Pražáci a hodně v poslední době Poláci a taky samozřejmě Slováci. Takže jsme spíš taková zajímavost, protože pivo Plzeň nebo Gamrinus nebo Radegast se dá koupit skoro všude, ale pivo, které se nefiltruje, nepasterizuje a má spoustu jiných chutí, tak určitě je lákadlem nejen pro přespolní, ale i pro turisty a různé pivní fajnšmekry. Určitě se k tomu ještě dostaneme. Já si vzpomínám na ty začátky, tady bylo začátku trošku prázdno, ale to si to je potřeba si přiznat. Jaká byla ta dlouhá cesta, nebo jak dlouhá byla ta cesta k tomu, že tady teďka je prostě plno, nejen v hospodě, ale i před? Tak samozřejmě to pivo zpočátku nemělo tu kvalitu, kterou má asi dnes. To znamená, že bylo zapotřebí ty receptury nějakým způsobem upravit a vychytat. To znamená, i když člověk prostě pivu v úzovkách rozumí, tak prostě v tom malém pivovaru je to prostě o tom, že člověk to musí vychytávat a prostě vylepšovat. Takže myslím si, že to pivo už je čím dál tím lepší a hlavně lidé se pozvolna učí. Jo? Takže je to o tom prostě, že nejde to všechno najednou, takže učíme lidi prostě pít naše pivo, tak to řeknu. Určitě získat tu standardní kvalitu nebo dodržet tu standardní kvalitu je asi těžké. Předpokládám, že si píšeš nějakým způsobem ty jednotlivé teploty, ingredience, nebo co je potřeba pro tu stabilní kvalitu udělat? No tak hlavně ty postupy mít vždycky stejné a hlavně původ surovin, aby se neměnil a aby prostě byl vlastně spoleh nejen na mě, taky samozřejmě na Karla, což je velice důležité, protože ve výrobě jsme tady 2, takže aby opravdu jsme to vždycky dělali stejně a nějakým způsobem se to neměnilo. To znamená časy vaření, doba kvašení, doba zrání a hlavně stabilní suroviny, což je velice důležité a není to vždycky jednoduché, protože každý rok je jiný a ten slad i ten chmel je vždycky trošičku odlišný, takže každým rokem se musíme nějakým způsobem poprat s novou šarží chmele nebo sládu, jo? Takže to je důležité.
Ty jsi byl určitě hodně aktivní, co se týče marketingu, ono ne vždy stačí jenom mít dobrý produkt. To bych neřekl. Marketing, bych řekl, máme asi jeden z nejhorších, protože my se o ten marketing... Také trička máte, to je jeden z marketingových nástrojů. Ty trička máme, pak máme možná nějaké sklenice, značkové potácky, to je všechno. Marketing ani moc nevyužíváme, protože máme fakt dost práce a spíš je to o tom, že nestíháme. Spíš jsem myslel marketing ve vztahu k tomu, že jsi se účastnil různých soutěží. Ano, tak samozřejmě dělá se kolem toho nějaké promotion, ale důležité vlastně chuť toho piva. Kdybychom měli plakáty, billboardy, tak bychom to pivo stejně neprodali. Takže je to o tom naučit to ty lidi pít, ale samozřejmě, jak říkáš, účastníme se různých akcí, ať je to prostě v Čechách, Jarnice a Český Sládku, kde jsme získali nějaké ocenění, neboli v Táboře, tam je za zlatá pivní peče, takže snažíme se jezdit po těch soutěžích, abychom byli v obraze. To znamená, jaké jsou trendy v malých pivovarech, což konkrétně můžu říct příklad, že jsme byli na soutěži v Čechách před asi 3 lety nebo 4 a já jsem se bavil s jedním kolegou z pivovaru z Dobřany u Plzně, se Sládkem, a on mi říkal, že plním pivo do PET lahví a já jsem na to tak trošku koukal, že jestli to opravdu funguje, říkal, jo, prostě lidé to berou. Tak jsme tohle pivo zavedli u nás, ty petky, a můžu říct, že opravdu pivo v PET lahvi se chytlo, i když lidé jsou zvyklí na ty naše lahvače, ale prostě ta bariéra těch lidí se zlomila, když vyzkoušeli opravdu pivo z petky, že je opravdu chutné. Jo, takže to je takový příklad, když člověk prostě někde jezdí a prostě se zúčastňuje těch různých akcí. Získá nějaké další informace. Jak velice rychle probíhá výroba piva tady u Koníčka? Teďka jsme v místnosti, kde je hodně teplo. Kde to jsme? Teď jsme ve varně pivovaru, neboli srdce pivovaru se taky říká. Zde vlastně probíhá varný proces a tento proces trvá zhruba zde ve varně u jedné várky nějakých 10 hodin, jo? Ale to je jenom opravdu ten proces toho vaření v uvozovkách, protože není o vaření, jsou tam nějaké různé prodlevy, teplotní a úkony, to znamená, výroba piva u nás v průměru trvá zhruba těch 40 dní, to znamená 10 dní pivo kvasí a měsíc ještě zhraje. Jste vlastně museli rozšířit výrobu. Vlastně teďka jsme ve varně a pod náma jsou sklepy, které byly vlastně nedostačující, tak asi před rokem a půl jsme otvírali nový sklep, který je tady přes dvůr, který prostě pomohl výrobu piva rozšířit. Je tam nová spilka otevřená, kde jsou 4 vany objemu 1000 litrů a 16 tanků objemu 1000 litrů. Takže to jsme rozšířili, ale zdá se, že to je pořád málo, takže ještě máme v plánu rozšíření výroby, takže pokud se podaří a půjde všechno dle plánu, nejen po stránce zdraví, ale papíru a samozřejmě financí, tak bychom přes příští rok chtěli výrobu rozšířit, takže plány jsou. To by vlastně bylo tam, jak se teďka staví ta nová, nebo se opravuje ta střecha s tím nápisem Koníček. Tak, opravujeme střechu momentálně a vlastně čekáme na papíry, abychom mohli dál vlastně v rekonstrukci budovy pokračovat. Ty jsi říkal, že tady vlastně s tebou vaří jeden člověk v hospodě a o celý ten areál, vlastně, když to tak řeknu, tak se starají určitě další lidi. Můžeš je vyjmenovat? No, tak všechny asi jmenovat nebudem, ale je to zhruba asi nějakých všeho všude, když to vezmu i s brigádníkama, s bráchou, se mnou, s mamkou, s tačkou, je to asi 20 lidí, co stará o celý vlastně Koníček. Plus 2 koníčci. Plus 2 koníčci. Jsou maskoti vlastně. Jsou maskoti, no. Zeptal bych se, vlastně máte i, říkal jsi, odkud chodí ti hosté. Jo. Ti hosté tady začali chodit, protože jste vlastně rozšířili tu svoji nabídku o jídlo, velice chutné jídlo. A vím, že tady vlastně se dveře netrhnou, pořádáte tady hodně akcí, oslav narozenin a tak dále. Máte k tomu tady salonek. Tady v tomhle směru asi nějaká možnost rozšíření bude asi těžká. Je to těžké, no, ale momentálně jsme rozšířili terasu, která je vlastně přikrytá. Předloni se rozšířila vlastně ta levá část, ale to jsme rozšířili vlastně i tu pravou část, takže vlastně máme i tu pravou stranu zakrytou, že když pokud je to počasí kolem té nuly, tak se dá prostě na té terase sedět, je tam vyhřívání, takže co se týče té kapacity toho sezení, jsme to trošičku na zimu respektive rozšířili. No. Nebo to trošku risk, že jste kuřáky v úzovkách vyhodili právě na tu terasu, nebo odsunuli, za lepší slovo? No, tak risk je možná vždycky, ale spousta lidí si stěžovalo, že je tady zakouřeno, takže jsme zjistili, že vlastně je více lidí, co k nám chodí, nekouří,
A lidé se pomaličku učí chodit na tu terasu kouřit. Teď jsem byl konkrétně v Německu a tam to vůbec neřeší, tam se prostě nekouří v restauraci, je to dané zákonem. A kdyby to bylo u nás, tak se prostě nikdo nediví a prostě ten hostinský je potom úplně v klidu a nemusí poslouchat řeči od nějakých těch kuřáků, že proč to tak je nebo není. Prostě, kdyby to bylo dané zákonem, tak si myslím, že to je ve všech hospodách a prostě během času to přijde asi každému normálně. To asi neuslyší moc rádi někteří hostinští. Dobře, ta kapacita ubytování je jaká tady vůbec? A je to tak často využíváno? Nebo je to asi, já nevím, 12 lůžek, jo, jsou tady vlastně 4 pokoje, takže 2 až 3 lůžka. A ubytování je vytížené poměrně, já nevím, ze 2/3. Někdy to je plné, někdy to je prázdné, prostě záleží trošku i na tom, jak to prostě někdy se sejde. Ty vaříš vlastně několik druhů piv. A teďka v prosinci bude na čepu co takového toho navíc, kromě toho standardu? No my jsme nejen na prosinec připravili, ale spíš jsme udělali letos takové podzimní pivní menu, které začalo 28. září na svátek svatého Václava 16. Ta se vaří už tradičně. Pak vlastně jsme měli pivo medové čmelák, to je velice oblíbené z těch speciálů. Pak zase za nějakých 14 dní opět bylo další pivo, to bylo kouřová 13. Pak jsme zase měli pivo Husar, tradiční husy hody, polotmavé 1,5. Za další 2 týdny jsme měli sametovou 17. listopadu, že jo. No a teďka vlastně poslední 2 speciály nás čekají během roku a to je vlastně od 2. prosince, to je vlastně tento pátek, je na čepu 14 Světla Netopír. To je velice hořké pivo, jedno asi z nejchmelnějších u nás v republice. To zase vaříme speciálně do Brna, do jedné hospůdky u Netopíra, ale jelikož to pivo je oblíbené i u nás, tak se vaří část toho piva i pro naši hospodu, pro naši potřebu. A pak vlastně přichází doba vánočních svátků, je to Světla 13. vánoční. Jo. Je asi těžké se zeptat na to, které dítě je nejoblíbenější. Dá se říct, že prostě některé z těch piv, které jsi vyjmenoval, je takové tvoje oblíbené? Tak je to těžko říct, protože každé to pivo má své specifikum a každé pivo je na jinou příležitost, ale samozřejmě asi nejoblíbenější pivo je to lehčí, to je ta 11. Světla, to je stabilní produkce, ale v poslední době je velká obliba, když to takhle vypíchnu, určitě u toho medového piva, u toho čmáku, nejen u mě, to jako říkám za všechny. Velice dobře pila 17, ta hodně se zaprášilo a i ten Netopír má velikou prostě oblibu. Nebudu jmenovat občany, kteří si objednávali už měsíc dopředu, ale jsou takový, jo, prostě. Takže 100 lidí 100 chutí, takže každý má to svoje pivo oblíbené určitě. Tvoje odpověď byla taková trošku diplomatická prostě. Ale co nejlepší asi ta 11. Jo, dobře. Jo, pět to celý rok, ale... Dostal jsem to z tebe. A samozřejmě ještě bych se vrátil, je to Vojkovian ještě 12. Tak to bude asi ta oblíbená značka. Vojkovian je vlastně pivo, které bylo speciálně uváženo u přežitosti toho Vojkovického dne, který vlastně bude probíhat i příští rok. Příští rok bude probíhat i Koníčkův den. Chystáš, nebo máš už trošičku program, můžeš něco prozradit? Určitě Koníčkův den už je dokonce naplánován datumově, takže je to 2. června v sobotu, takže datum je znám, a co týče programu, hudební program se ještě vyvíjí, ale samozřejmě budou tady pozvané okolní pivovary, mělo by tady být i jeden nebo 2 nové pivovary, které prostě ještě asi tady neochutnali, jsou úplně nové pivovárky, no a samozřejmě pivní soutěže a prostě jako vždy. Samozřejmě vařonka. Kolik vůbec piv tady se vyrobí za rok, teďka aktuálně? Ročně se asi vystaví nějakých 1500 hektolitrů piva. 1500 hektolitrů. Takže je to ještě pořád bráno jako malé pivovar nebo mini pivovar? Pořád. My pokud se nedostaneme přes hranici 10 000 hektolitrů, tak pořád budeme bráni jako mini pivovar, což zatím nehrozí. Přeju, ať se to podaří, no, pokud to vůbec jako chceš takhle prostě dělat. Jako. Pokud to půjde a budou ty možnosti, ale myslím si, že v té budově, i když ji rozšíříme, že to množství se tam neudělá. Ať se daří a díky za rozhovor. Prosím.